Svět nekončí za vrátky, cvičíme se zvířátky. Tak se jmenuje celorepublikový projekt České obce sokolské, určený pro děti předškolního věku. V letošním školním roce se do něj zapojila také tachovská mateřinka v Pošumavské ulici. Jednotlivé aktivity budou probíhat až do června. Je to hlavně projekt zaměření na rozvoj hrubé motoriky, všestrannosti, přirozených cvičení, obratnosti, jsou tam akrobatické cviky. Je to, řekla bych, rozvíjení nejdůležitějších oblastí pohybových, které děti v předškolním věku potřebují. V minulém týdnu se všechny děti z Pošumavské v rámci projektu vydali do zdejší sportovní haly, kde pro ně paní učitelky připravili celou řadu nejrůznějších stanovišť. Děti rozvíjí hlavně tady přirozené cvičení, chůzi, běh, lezení, podlézání, přeskakování, ale mají tam i míče, bude tam házení, chytání, ale i kopání. Právě pohyb ve volném prostoru a na velké ploše je pro děti to vůbec nejlepší. A ta hala je tak krásná, barevná, takže když byste tady byli, když děti přišly, tak otevřeli oči a s úžasem se rozhlídli. Strašně to tady hezké, líbí se nám to a určitě v lednu sem přijdeme ještě jednou. Líbilo se mi to tady hrozně moc a nejlepší byl asi ten slalom. Mně se to hodně líbí, hodně, a jako mně se hodně líbí to plouzání tunelu. Letošní ročník projektu je už čtvrtý v pořadí. Pošumavská se do něj zapojila poprvé, a to hlavně kvůli zaměření a také výborné metodické přípravě ze strany pořádající České obce sokolské. Jednotlivé aktivity jsou rozdělené podle věku, každé dítě má navíc svůj sešit. A plní se tam 5 oblastí. A ty oblasti jsou vždycky pod patronem nějakého zvířátka, veverky nebo opičky. A ty děti tam plní úkoly, které jim vymyslelo to zvířátko, takže vždycky, když splní nějaký úkol, mají tam samolepku a ten splněný úkol si sami můžou odlepit, že ho mají splněný. Ředitelku školy prý také velmi zaujalo, že několik úkolů je připraveno i pro rodiče. Projekt jako takový vyvrcholí v červnu, kdy se v mateřince uskuteční olympiáda. A my jsme vymysleli, že tu olympiádu připravíme na MDD, které organizujeme většinou s rodiči u nás na školní zahradě, a tím vlastně celoroční projekt ukončíme. V loňském školním roce se do cvičení se zvířátky zapojilo přes 48 tisíc dětí. Projekt chce prezentovat pohyb jako každodenní přirozenou potřebu dětí a zdravé řešení volnočasových aktivit. Protože když se děti dostatečně nehýbou, nerozvíjí se potom jemná motorika, potom vázne řeč, děti mají velice mnoho logopedických vad a od toho se potom odvíjí i myšlení. No. Protože když se děti nehýbou, tak zůstává i mozeček stát.